Čau lidi, je tady Sky 5082 a já vás vítám u dnešního videa. Jsem tady společně s Kostrou, který tady skáče. Dobře. A dneska to je o našem baráku. Jo, udělal jsem tě nahoře překlopení. Tak, tak se jdeme kouknout. A ještě jsem tady udělal. Ale musím se... Dvoje dveře, ještě nahoře. Dvoje dveře nepotřebujeme, ale OK. Okay. What the fuck? Ok, podívej se do svýho. To nemá chybu. Ale... Podívej se do mýho. Nechci, no dobře. No a jestli nechceš, tak nemusím. Ne. Ale... nechci mi říkat. Ale... To se to snad nelíbí. Ne, nic, radši. Ale... To, že máme pokoje, k čemu je máme? My je nepotřebujeme. To nevadí. Ale počkej, můj mej je menší než ten tvůj skryš. Ej, to není fér, ale... Okej. Okay. To napravit. Ty tady zbouram zase. Ne! Kurník! Počkej. Hop. Jak nedal srovnat. Ale, a kde tvůj pes domů? Na to. No, nemluv furt prostě. Hej, běž si prosím, jo, běž si prosím obstá. Hlavně ho nezmlátí, nebo tě zabije. To není tvůj, to je můj. No venku, ale běž k němu. Pr, ty vogo, to je určitě tak jméno. Hej, já zkusím jít dolů, domů. Hej, ale proč mi jako, proč mám menší pokoj, než máš ty? To není fér. Kde je ten pes? Hej, ale, ne, ten můj pes. No, u mě. Tak a kde jsem? To nepotřebujem. Takže. Tak pojď. Pojď, pejsku, pojď. Ne, hele, nasr mě ty pes. Hej, ale on je snad blbej ten pes. No tak, hej, sakra, já mám hlad, musím se jí nažrat. Mňam. Hele, vole, stávej. Já chci spát. Vole, co naše psy, jo? Hej, tak teďko, já jsem debil, já teďko lituju, že jsme je vůbec pustili. Ale ten tvůj měl jít někam spíš jinam, vole. To nevím. Sakra, já to vezmu tu kosmu, už na to půjde. Neutekl, je tady. Vedrž hubu. Ty vole, co furt je? Už mě ta hra začíná srát. Kadit. Ale no tak, pomoc. Mě to sičte. Hej, ale ty vole, my jsme debžoti. Ale tak nemluv. Dobrá. Hej, tak co teď? Jak co teď? Víš, co já udělám? Pojď ty čokoládan. To říkáš mě? Ne. Já myslel, že to říkáš mě. Hej, ty debilní pse, pitomej! Von... Počkej, jak se dělá ten koberec? Chci kobereček! Tak jo. Jak se dělá kobereček? Já nevím. Koberec. Ty je chytrej. Říkáš mě? Jo. To pak tady blbej. No a kdo by řekl o sobě, že je blbej, ty vole. Lalo. Se dělá nějaký pitomej něco. Víš, to by mě spíš zajímalo, jak se dělá. Co? Ale nech toho sakra. Já jsem naštvaný. Tak se nechovej, nemusí se chovat jak retard. A to je taky. Hej, ale mně se zdá, že ten... Jinak lidi, jestli o tom nevíte, proč jsme... se Skyem u mě v pokoji, jako v realitě. Ty seš debil.
Tohle nemusí říkat. A můžu. No, ano. Ale víš, co nebude zajímat. Tak se dělá. Volá dost. Já musím pro další mít. To je. Máš nahoru někde volný. Nemám, bohužel. Kámo, je mi líto. Kam jsi zase utek? Dívej se, já jsem retard, co jsem to proved? Co? Ježíši Kriste. Je dobro, že víc se ženo. Ne, ale ještě něco horšího. Co? No, tak. To zavřu do dveře. Kámo, musím, jo, postel si dám sem. Tak. Kámo, ty seš taky tyba. Kámo, au, Jeremy. Já nejsem Jeremy. Jsem. Nejsem. Počkejte. Půjdu. Hej, ale ty jsi fakt padlej na hlavu, co? Já nemůžu ani jít nahoru. No, teď máš dřevo. Uhni, tak jdu na truhly. Ale... Já se nemůžu podívat do té truhly. Nemůžu, víš, tam jsem asi. Ne, to... Můžu se zeptat, k čemu sem dáváš ty debilní dveře? Já je tam nedám. Počkej. Tak jo, omlouvám se za zdržení. Dobře. Kamo, já s tím fakt něco mám. Nemusíš tohleto. Hej, uhni. Uhni, starej se o svý, já si to provedu sám. Kamo, to nejde. Ty vogo, proč já tě mlátím? Musím se jít. Kamo, běž pryč, ty vogo. Já říkám, běž pryč. Ne, běž od těch věcí okamžitě, vole. Jaký? Od mých? On mi ukrad všechny věci, já ho zabiju. Hej, naval mi okamžitě ty meče, vole. Já mám plnou jenom. Tak to těžko. Tak se ke mně podívej. Vole, abys to nešpolk. Dobře. Já bych to mohl spolknout. No. Dobře. Ha? Co s tím je? Vole, nejhorší noc na světě. Ano. Vole, ty jsi taky retard, vole, že jsi sem ty pokoje vůbec dal. Já nech je tam. Hej, poslouchej mě. Říkám, já jdu proč ty skla, vole. Nedávej sem ty pokoje, vole. Dáme jen jeden pokoj a v tom budeme oba dva. Jo. Tak. Počkej. Dřevo podaj. Cože? Potřebuju 4 dřeva. 4? Hej, toto! Ježiště Kriste. Vole, tohle tady nechci, vole. Já nech to tam. Nemůžu. Nech to tam. Ach. Říkám, nech to tam. A ty to tam nenecháš, ty vole. Se do toho prosím. Hej, co to? Nech to bejt. Prosím tebe. Ale tohle... zpátky tu vlnu. Já nemám vlnu. No, jo, mám jednu. Nebo tři spíš tady. Co to sakryš? A dej ještě sem. Kam? Sem. Hej, co blbneš, vole? Kam já končím? Co? Mě ta hra úplně blbne. Já se pak na to podívám. Ne, to jsem to udělal. Kamu, mě ta šipka. Úplně někam. Hele, uklidně se. Nemůžu ani chodit. Kam já končím? Lidi, tohle by pro to video bylo všechno. Kdybyste chtěli nějaký video podobný, tak, nevím, tak dejte aspoň 5000 lajků a potom se natočíme stejný video, pokud budete mít zájem. Tak zatím čus.